Na tomto videu si ukážeme výměnu standardního perlátoru, který máte zřejmě nyní namontován ve vaší vodovodní baterii, za nový úsporný perlátor Eco Water Savers. Jedná se o výměnu, kdy si zakoupíte pouze samostatnou vložku, kterou vložíte do vaší stávající objímky, která je součástí vaší baterie. Odmontujeme objímku. Používám speciální klíč na perlátory, lze však použít i běžný stranový klíč velikosti 22. Vyjmeme stávající perlátor i s těsněním a do objímky vložíme nový úsporný perlátor Eco Water Savers, včetně nového těsnění. Našroubujeme zpátky na baterii a přitáhneme buď speciálním klíčem, který můžete zakoupit v našem e-shopu, anebo i standardním stranovým klíčem velikosti 22. Vidíte, že výměna je velmi jednoduchá a zvládne ji každý. A proud úsporného perlátoru je zcela dostatečný pro každodenní hygienu i použití například v kuchyni.